Ráda bych tímto chtěla poděkovat zde starostovi Sboru dobrovolných hasičů Brumovice a obci Brumovice za to, že pro vás spolupořádají tuto soutěž. A ráda bych to mezi námi přivítala kolegy z Hodonína. Zástupce Uherského Hradiště, starostu okresního sdružení pana Hláska. No pozor, soutěž je rozchod. Špičkové sportovní výkony nejlepších hasičských družstev jsme mohli zhlédnout v Brumovicích, které už podruhé hostily soutěž o slovácký džbánek. Obec Brumovice je rodištěm významného spisovatele Jana Herbena, čítá asi 950 obyvatel a může se pochlubit mnoha zájmovými spolky. Co se týče dobrovolných hasičů, s nima já musím sám za sebe říct, že v nich mám celou dobu, co starostuju, tak největší oporu. Cokoliv jsem potřeboval, vždycky, když jsem se na chlapy obrátil, tak prostě vypomohli a jsou to platní občané pro celou obec. Sbor dobrovolných hasičů byl v Brumovicích založen před 115 lety a dodnes je zdejší zásahová jednotka na velmi vysoké úrovni. Chtěl bych hlavně říct, že naše obec má obrovskou zaměstnanost. Máme tady 950 obyvatel a zhruba tolik pracovních příležitostí a ti zaměstnavatelé bez problémů tyto kluky pouští na výjezdy a nepožadují žádnou finanční náhradu. Jo? Takže ty výjezdy jsou něco málo nad 5 minut. Když si uvědomíte, že vlastně musí opustit zaměstnání a do výjezdu se to hýbe mezi 5 až 8 minutami, tak je to jako úžasný. Ne? Já jsem hasičem 40 let, starostou jsou asi 25 let. Hasič by nikdy neměl říct, že nemá čas a musí to mít v krvi. Jak to nemá v krvi, ať jde o toho, já říkám to, buď hasičem jsou, nebo nejsem. Jako v rodině je to pokračování, můj otec byl samozřejmě starosta, děda, takže ono je to prostě v krvi. A musím říct, že tady my dobrovolní, je nás přes 50 a jsou zapojení rodiny, celé rodiny v tom a to zdravý jádro, jak se říká, je úplně úžasný. 27. ročník soutěže hasičských družstev byl přehlídkou těch nejlepších výkonů v regionu. Jsou to vítězné okresy Uherského Hradiště, Hodonína a Břeclaví. Je to vždycky 5 nejlepších družstev jako z každého okresu. Závodí 7 závodníků. Je to samozřejmě strojník, savičář, košař a potom je to Bčko, rozdělovač a proudy. Je to 7. Prostě zaváhání jednoho je konec celého útoku. Ty časy se tady pohybují o těch 17 vteřin, jo, když si uvědomí, že ti kluci musí uběhnout 10 metrů po tu mašinu, potom 90 metrů trefit terč za 16 vteřin, tak je to opravdu sportovní výkon soupravy. Jo. Já jsem 52 roku hasičem, stal jsem se vlastně to proto, protože mě k tomu vedl od malička otec. No a jinak jsem ve funkci starosty okresního sdružení Hradiště 36 let. Dnes se nacházíme na soutěži 3 okresů. Jaké jsou podle vás pozitiva a přínosy tady této soutěže? No tak je to v první řadě ten styk, protože ty okresy normálně k sobě tyto nepatříme, my patříme do Zlínského kraje, ale já jsem byl kdysi zakladatelem této soutěže a prostě propaguji to, že je potřeba i soutěžit někde jinde, jak když v našem kraji anebo okrese.
Všichni přítomní se také shodli, že jednou z jejich hlavních činností je práce s dětmi, kterou podporují všechny zúčastněné regiony. Máme tam spoustu kolektivů, spoustu i úspěšných kolektivů, kteří postupují na krajská i republiková kola. A z těch nám postupně pak zase vyrůstají ti dospělí hasiči, kteří závodí třeba dnes. Jedni z nich tím správným příkladem je třeba družstvo Mistřína, kteří běhali už jako malé děti a dneska tady běží jako muži a jsou to v podstatě ti nejúspěšnější, protože před 14 dny získali titul mistrů České republiky v požárním sportu. Činnost hasiče vlastně není práce, je to spíš takové poslání. Jaké vlastnosti by podle vás měl mít správný hasič? Tak hlavně musí mít to hasičské srdce, protože bez toho by to určitě nešlo. No a pak samozřejmě musí být rychlý, musí být zručný a musí být ochotný dělat něco pro společnost i pro ty ostatní. Zaber, pojď.